tuším, to byl tak 93. rok, kdy jsem zhruba tak nějak přičichl k čaji vůbec, jakoby poprvní. Nebylo to na žádné profi úrovni, byl to prostě klasicky od kamaráda udělaný čaj za dvou okolností. Japonská kokejča, exportní, v Japonsku moc nepoužívaný čajík a neodborně spařený stovkou, kdy se mě skřivily všechny buňky v těle a říkal jsem si, že čaj nebude moje doména asi zrovna. Pak se to rokama tak nějak ujalo a prostě jsem se propil zase dál k tomu čaji. Teďka je to víceméně takový už můj životní styl, ten čaj. Tak první čaj byl přesílený, ale co tě na tom čaji zaujalo? Asi takový to mysterium, který tady vzniklo kolem toho čaje v České republice, protože ty český a slovenský čajovny prostě mají svoji jedinečnou atmosféru a ta atmosféra vlastně kolem toho a celkově asi prostě ta pohodička kolem toho čaje, že člověk prostě se musí sklidnit, musí tomu čaji věnovat trošku pozornosti, aby ho připravil dobrý a to může spojit vlastně se setkáním s přáteli a úplně prostě odejít z toho běžného chaosu systému, co tady funguje a v klidu si prostě spočinout, dát si ten čaj díka. Být v pohodě, že to tak nějak se postupně na to nabalovalo a s bojovými uměníma a s cestováním prostě to šlo ruku v ruce všechno. Měl jsem vždycky veliký sen prostě mě čajovnu. A když to proběhnu rychle, tak v podstatě po vojně, co jsem přišel, tak jsem si říkal, jako co dál, bylo po škole, jak říkám, jak si otevřu čajovnu, tak jsem byl veselý v podstatě po pár měsících otevřel čajovničku první, tu jsem po 7 letech víceméně zavíral, že jsem mezi tím měl lebzenci jednou otevřenou a hlavně přitom už tak nějak prostě, jak jsem cestoval a dělal takový ten aktivnější styl života, práce ve výškách a tak, tak prostě jsem byl zvyklý na ty cesty a padlo mě přes to léto, kdy ta čajovna nebyla moc vytížená, že bychom mohli prostě vyrazit někam ven na festival, udělat tam prostě čajku a trošku jako podpořit tu čajovnu kamenou tím, jako že se to léto vytíží. No. Rozbělo se to až tak, že nás to začalo bavit fakt jako fest, takže jsme v podstatě každý léto někam vyráželi a po 4 rokách vlastně už jsme měli 2 výjezdní čajovničky. No. Takže jsme letos vlastně na to navázali, respektive minulý rok navázali tím, že už jsme koupili karavan a nabarvili ho vlastně do zelená a udělali čajový karavan, konvičku a s tou teďka budeme ubrážet vlastně letošní sezónu. Jak vnímáš ten vývoj, posun vůbec čajové kultury u nás za těch 20 let? No určitě jo. No, vlastně ta pramatka dobrá čajovna na Václaváku, ta úplně první, co tam byla, co vlastně nám tady nastavila nějaký takt a díky čemu v podstatě bych řekl asi tady všechny čajovny fungují tak, jak fungují. Tak nastavila zároveň nějaký standard jako v těch čajovnách, jaký má být. A pak začalo vznikat spousta malých čajovniček, které postupně zanikaly a zase se objevovaly další. A myslím si, že za ty roky to hodně poskočilo i v tom jakoby povědomí běžných lidí, kteří ten čaj prostě nepijou takovým tím ortodoxním stylem, ale už si prostě ten sypaný čaj koupí taky, takže tady si myslím, že je fakt krok hodně daleko a že už tam prostě zavítají normální lidi, není to jenom o tom, že by tam šli čajáři ortodoxní. A už si myslím, že je to tak víc na úrovni prostě restaurací a míst, kam lidi prostě zavítají běžně, nejenom kvůli čaji jako takovýmu. Takže bych řekl asi klobou dolů všem čajařům, kteří na tom vymákli, že prostě se to dostalo tam, kde to je teďka, ta čajová kultura. To roste na ten nápoj, ten čaj. je to krásný tekutý zlato, když to jak řeknu. Krom těch zdravotních účinků to má samozřejmě v sobě, jak jsem říkal, i to, že ten člověk tomu věnuje tu určitou pozornost, tím pádem je tady a teď, nemůže být v myšlenkách, jinak to na tom čaji pozná velice rychle potom. A je to taková ta možnost prostě zastavit se s těma lidma u toho čaje, nebo se zastavit sám, dát si ten čaj prostě chvilku relaxovat, být v pohodě. Zároveň prostě jsou tam i ty další účinky prostě těch čajíků, kdy se vážou třeba k jednotlivým čakrám, k otvírání čaker a tak, že se s tím dá pracovat i dál, trošku, když už to potom člověk vnímá víc vědomě ten čaj. Pro mě čaj je asi v podstatě taková každodenní pohlazení, bych řekl, zpříjemnění toho dne.
No, je pravda, že taky za ty roky jsem ty čaje vytřídil hodně, když jsem pil převážně zelený čajíky, tak jsem se prostě propil přes drahý tajvanský oolongy a černý čaje, puery. A teďka to mám víceméně, takže hodně už respektuju i stran tradiční čínské medicíny, vlastně používání čajů v různých ročních dobách. Nejsem teda ortodoxně, že bych pil jenom podle toho, ale hodně, hodně to převládá, kdy prostě přes tu zimu piju hlavně černý, červený čaje, puery tmavý a přes léto zase víc právě ty zelený, prostě, který ochlazujou a pěkně člověka osvěží. Oolongy, záležitost, bílý čajíky prostě v průběhu celého roku asi takhle. Nemáš nějaký vyloženě jeden druh čaje, který by ti vystupoval, jakože bys ho měl radši než třeba ostatní? Určitě jo, pro mě jsou to každopádně čínský zelený čaj, který jako mě hodně nejvíc oslovujou. Já konkrétně, kdybych bral, tak je to zelený sníh a nefritová rosa. To jsou prostě jako moje dva top čajky, které jsou navíc ještě zpracovávaný japonskou metodou, prostě dělaný v páře, takže to není jak klasicky v Číně, prostě na horké pánvi, což tomu čaj dává takový určitý kouzlo. Lehký nádech do Japonska, lehký nádech do Číny a je to, pro mě je to takový akorát přiměřený zelený čajík. No a jinak puer, to je taky čaj. Je pravda, že já hodně střídám věci, střídám klasické konvičky na čajové obřady, střídám zavařovačky, které jsou pro mě asi hodně oblíbené na cestách, protože s tím se dá prostě čarovat všude čaj. Ale i keramiku mám rád, třeba i šingy na konkrétní druhý čajů. Je to různý, spíš asi podle nálady, bych řekl. Možná i podle toho ročního období. Takže jako nedržíš si nějakou svou vlastní jako cestu přípravy? Nebo co jde? Přesně tak, jo. Držím si to, abych prostě ten lístek si v klidu napařil prostě v teplej páře, aby prostě měl předehřátý náčiní, ať už je to zavařovačka nebo konvička a prostě podle pocitu dělám čaj a ten potom chutná tak, jak chci. Jaká je příprava čaje v zavařovačce? Tak ty zavařovačce mi v podstatě, když jsem dělal jedno z prvních výjezdních čajoven, bylo v Tatrách 2004 tuším, tak jsme dělali kompletně celou čajovnu asi pro 65 lidí na zavařovačkách. Prostě měli jsme tam stovku, možná dvě stovky zavařovaček pomalovaných barvičkama. A vypadalo to úplně nádherně, prosvícený svíčkama, aby to házelo pěkný světla. Ale příprava je úplně stejná jako v konvičkách. V podstatě si vezmeš normálně horkou vodu do zavařovačky, nahřeješ si zavařovačku, sleješ to, hodíš hrc listí, necháš si to chvilku napařit a pak to prostě přiměřeně teplou vodou zaleješ, necháš to chvilku louhovat a scedíš do druhé zavařovačky. Zavařovačka je ideální. Rozbiješ, pár kaček koupíš druhou a vidíš to nádherně, nádherně ten čaj prostě, jo. Barva je v tom vidět všechno, lístky, to super. Jako jeden z nejpůvodnějších čajových obřadů si myslím, tomu si považuji v Tatrách, na parkovišti u Teska. A neměli jsme teda žádnou keramiku, žádný čajový moře, do kterého bychom mohli udělat, a setkali jsme se tam s fajn lidma a říkal jsem si, že to je zapotřebí nějakým čajovým obřadem, prostě pokřtít. Tak jsem skočil prostě do Teska, koupil jsem dvě zavařovačky višní a mezi tím, co jsme baštili višně, jak já jsem propachoval zavařovačky a chystal čajový obřad. Ten stál za to, ten byl fakt o lidech prostě, dvě nádherný skleněný nádoby a perfektní čaj. Super atmosféra s lidma, takže žádný čajový hoře, ale o lidech a o čaji.